Ahoj, právě jedu do městské knihovny na velice zajímavou přednášku o tom, kdo šíří propagandu a dezinformace. Strašně mě to zajímá. Tuhle přednášku organizuje pan Petr Nutil a Ondřej Fér, tak se na to moc těším. Je zajímavé sledovat, jak moc ty konkrétní dezinformace sledují vlastně tu reálnou skutečnost, ty události, které se skutečně dějí a převracejí je naprosto zvláštně zvrhlým způsobem. Asi jste si nemohli nevšimnout v posledních dnech a týdnech těch blábolů o koronaviru a podobných věcech. Je docela jako zajímavý, kolik prostoru mediálního si takováhle celku virtuální hrozba v našem geografickém prostředí uzme pro sebe a kolika reálným věcem, který nás nějak můžou jako skutečně zasáhnout nebo nás skutečně ohrozit, jako se ta pozornost nevěnuje vůbec. Já jsem se tak úplně tak trošku nedobrovolně stala ve svém okolí, včetně své 11-leté dcery a jejich spolužáků, zdrojem informací o koronaviru. A jedna věc je o tom psát, a druhá věc je, když se vás jako 11-leté, 12-leté děti ptají, jak to teda je, tak to je mnohem větší zodpovědnost, upřímně. Pro mě jako klíčový, a co si myslím, že je klíčový i obecně pro přístup k médiím, je ve chvíli, kdy najdu kdekoliv, jakýkoliv obsah, který podezřele konvenuje tomu, co si sám myslím, tak se zarazit a najít si někde jeho pravý opak. Netřeba s tím jako souhlasit. Já takhle čtu jako deník Referendum, což je deník jako silně levicový, poměrně silně levicový. Z některých názorů jeho autorů po mně jako lezou ty pověstní slimáci, ale vždycky mě to vytrhne jako z mýho vlastního jako mentálního vězení. Budou si třeba myslet, že migranti jsou zlo a tady čekají na hranicích, aby znásilňovali naše ženy. A nebo naopak máme rádi koťátka, tak nám tam bude servírovat obsah lidí, kteří mají rádi koťátka. Ale jako reálný svět takový jako není. Jestli jako odpověď na tohle není třeba to, že se budu cíleně potkávat s lidmi, kteří budou jiní než já, jako si otevřu v případě Ondřeje deník Referendum a pokusím se to přežít po ránu. A v případě jako zase někoho, kdo může být jako hodně levicově hozený, tak to může být třeba to může být hospodářka, nebo to může být Forbes, to je jedno. Jestli tohle může být odpověď. A nebo třeba to, že se s takovými lidmi potkáme v neděli u oběda a oni nás štvou, a jsou to naši příbuzní, jsou to naši rodiče, možná volí někoho úplně jiného než my, ale jako asi není řešení jako se s nima nebavit. Dobrý večer, Jordanka Jirásková. A vy se tady bavíte o mediální gramotnosti. Mě by zajímalo, jaká je vlastně cílová skupina tady té přednášky, téhle besedy. Mě třeba paní Karásková má dle mýho názoru velice extrémní názory, nicméně myslím si, že právě ona je ta vaše cílená skupina, která by se teda měla dozvědět, kde ty informace vyhledávat, zatímco já mám pocit, že tady je plný sál lidí, kteří si tady s vámi přišli jenom prostě společně nějakým způsobem přitakávat a zatleskat si navzájem, tak k čemu to vlastně slouží? Děkuju. Dobrý den. Na tohle jsou zase jednoduché odpovědi. Cílovou skupinou tyhle přednášky jsou lidi, kteří přišli na tuhle přednášku. To tak je. Takže jsou všichni jakoby mediálně negramotní, abych to pochopila správně. Ne, to jsou všechno lidi, kteří mají zájem o tuhle problematiku. Dobře. Já nevím, co znamená mediální negramotnost. Jako nevím to. Jo, to, že se bavíme o mediální gramotnosti, neznamená, že můžeme jako stejně tak vymezit mediální negramotnost. Prostě mediální gramotnost je schopnost orientovat se v informační společnosti. Jo, obecně vzato, nemá to žádnou jako konotaci negativní nebo pozitivní, je to prostě pojmenování něčeho. To, že se tady sešla nějaká část lidí, se kterou si vzájemně konvenujeme víc a část lidí, se kterou si konvenujeme míň, není daný jako ničím jiným než tím, že jakákoliv lidská skupina, která se někde sejde, pakliže to není sekta, vždycky je jako logicky heterogenní. Ty názory se budou vždycky pohybovat od negativního vymezení se vůči sobě k pozitivnímu. To, co se my tady pokoušíme, není jako hlásat nějakou naši pravdu.
My dokonce ani jako žádnou naší pravdu nemáme. My se jenom snažíme v rámci svých schopností, možností a snahy dobrat k pohledu na skutečnost, který je co nejvíc podpořený, co největší sumou jako nespochybnitelných fakt. To je jako to, co se snažíme. Nevím, jestli jsem vám odpověděl tímhle. Jo, děkuji. Jmenuji se Jana Karásková a patřím k těm, kteří spolupracují 10 let s alternativními médii, které jsou nálepkované jako hoaxy a dezinformace. A právě to, co jste teď řekl, tak o to my se snažíme a není nám vyhověno. V městské knihovně neudělají pořad, kde by my jsme mohli být, na to jsem se ptala. A když jsou různý mezinárodní konference nebo konference o dezinformacích nebo různý pořady v televizi s kovem a tak dále, nikdy tam nebyl pozván nikdo z naší strany. Já jsem podala jsem trestní oznámení na vládu Mirka Topolánka. Jestli bychom vám mohli odpovědět na tohle, ano. Že máte jako spoustu sdělení a my se potom ztratíme. Co je vaše strana? Jo. Přesně, co je vaše strana? Alternativní pravda? To je lež, ne? Prosím, jenom aby jsme se mohli bavit, tak bude dobré, když se nebudeme překřikovat. To platí asi pro obě strany, prosím.